zákazníci, zdravím vás dnes tady z pole z porostu řepky. Dnes osobně, ale bohužel na dálku, ale věřím, že brzy budeme mít možnost se osobně setkávat taky na polních dnech a různých jiných příležitostech. A já bych vám dnes ráda řekla pár informací, co se týče insekticidního ošetření řepky v tuhle chvíli. Co se týče stavu porostu po teď oteplení a myslím si, že plošném přihnojení řepky vypadají porosty dobře, jsou v dobrém stavu a když sledujete vaše žluté misky na poli, tak vidíte, že je nejvyšší čas provést insekticidní ošetření proti stonkovým krytonoscům. Většina z vás už to ošetření udělala, někteří teprve začínají nebo dělají v průběhu tohohle týdne. Já bych vám jenom chtěla přinést pár, věřím, že při prospěšných pro vás informací, co firma Bayer letos přináší na trh. Jde o takový flexibilní insekticidní systém, který se jmenuje D-Act. A je to kombinace dvou přípravků, dvou účinných látek. První z nich je Decis Forte a druhý Yoroi s účinnou látkou acetamiprid. V krátkosti vám připomenu Decis. Myslím si, že většina z vás Decis znáte. V letošním roce je Decis vylepšený o to, že je koncentrovanější, má větší množství účinné látky, přičemž dávka na hektar se nemění. Decis Forte působí hlavně kontaktně, můžete ho použít i při nižších teplotách, takže je úplně ideální pro ten první jarní zásah. A můžete ho použít dvakrát za vegetaci s tím, že se to první ošetření počítá jako to podzemní proti řepčíku. Další přípravek, nebo ten druhý přípravek, který Decis doplňuje, je Yoroi. Je to vlastně novinka v našem portfoliu s účinnou látkou acetamiprid ze skupiny neonikotinoidů, takže ta účinnost toho přípravku je, má systémový působení také kontaktní a má taky silný repelentní účinek. Působí na všechny vývojová stádia toho škůdce. Můžete ho použít až třikrát za vegetaci. Přípravek Yoroi můžete použít v porostu řepky na vegetaci třikrát. Kromě tady té první aplikace proti stonkovým krytonoscům můžete použít i dále proti blízkáčkům a potom později proti šešurovým škůdcům. Přípravek Yoroi i přípravek Decis mají pro vás tu výhodu, že nejsou klasifikovaní jako nebezpečné pro včely a můžete je také použít v ochranných pásmech dva povrchových vod. Tyto dva přípravky se i výborně hodí k vzájemné kombinaci, k vytváření tank mix směsí. Navzájem se doplňují, co se týče mechanismu účinku, a taky je to velice vhodné pro antirezistentní strategii. Ten náš systém D-Act vám letos nabízíme za zvýhodněnou cenu ve formě balíčku, kdy je 5 litrů Decisu Forte a 5 kilo Yoroje za zvýhodněnou cenu o 6% levnější. Je to na plochu řádově 40 až 50 hektarů. To by bylo tak ode mě všechno, které těmto informacím o přípravcích. Pokud budete mít jakýkoliv dotaz nebo problém, můžete mě kontaktovat na telefonní číslo nebo na e-mail. A chtěla bych vás taky pozvat k tomu, abyste se připojili na Facebook a sledovali naše nové facebookové stránky, kam dáváme různé aktuální informace a informace o akcích, které budeme nebo plánujeme nebo budou se konat. Na závěr bych vás se s vámi chtěla rozloučit, poděkovat vám za to, že jste to video zhlédli. Věřím, že ty informace vám byly v něčem prospěšné a přeji vám hodně zdraví, hodně optimismu a nashledanou brzy. Věříme, že osobně.